Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Call of Duty. Doufám, že si videjku užijete, že počulujete a enjoy. Jdeme se podívat na tuto starou klasiku. Rudé náměstí Stalingrad, ano, před a zpátky ani krok. Tak? Dobře, no. A jako tu pušku? Někdo? Si teď seberu. Tak uhněte. Tak lupej sem ty náboje. Vole. Běž, vystřílej to tam. Máš samopal. Aha, to je můj. No jo. Myslím, že mi tam to hečko hodí. Moje nyní. Jo, počkej. Opa, to je 40. Moje nyní a... Jo, ty ještě žiješ, no tím líp. Musím na gun. Oooo, životy. Perfekt. Špagím. Hej. Tam jste šmejdi. Že? Tak očivně metky dole zůstávat nebude. A já si vezmu, kolik nábojů v tom špaginu, pěš. Běž, běž, běž. Tak, s kamer mě sypou zase přes okno. Dude.
Mocinka ocelovačka. Bych rád odstřelil důstojníky, ale... Tady je druhý. Nevidím nikoho mávat rukou. Krása, kde je? Jo, někde tam stál, jsme tak jedem. Různě tvrdé náměstí. No, granáty vyřešili. Neviděl jsem ho. Jo, jo, ča dolů, že? Podle střelby, jo. Tak s tím barákem vrtat nebudu. Tak co, mistře Makarové? Víš, že to nejde obejít? Tam je smeták jeden. Tak to je jiná. Máš. No.
Red Square. You'll report to him from here on out. Tak co, Makarové, už můžeme jít? Aha, vše vzato, dobrý, Vakový nádraží. Hurá do zákopu. No, nechvět. Moje nyní. SSAG minus. A to už zas po mně někdo šije. Kama. Tak to fajn nevím s kama. Nejví je tulka s kama hvízda, výstřel, nic. Kov, něco, no. Aha. Na kostele vzadu, no jo. Díky, Hoši. Vzdechni. Ty metky ty. Lehni. Vakový nádraží, tak šup hoši. Ani ty granáty nevytahuji. Tak musíš ve vlaku. Mobilu naskakuje notifikace o tom, jak zase prodloužil zpoždění. Ale. Nějaký velký problém na českých drahách, Jane. Dobrý, tak. Tomu jsem nějak záhadně ustřel ptáka. Ale. Očivně.
To ještě zvedal. Já mi tam vylez do přímým rozkrokem. Jo, předmušku, zajímavý. Pre, neprojdu a... Aha. Moji spojenci jsou tuzi, super. Já, hej, kulomet je rozdrbal. Tuk, je tu někdo? Ne? Je dobře. Bylo by fajn mít tu pár vábniček v podobě spojenců, no, tak OK. Šmejde. Tak ten nevyska má třílí po mně. Tam je! Tak to ano. Je někde nějaká hlava? Jo. Kde jsem nechal ty dva medkity? Živině se mi teď budou hodit, je to je tak daleko. Jauaj. Jsem čekal, že budou blíž teda, no OK. Aha, to bude to nádraží. Dámy a pánové, mi se skončila, tady to aktuálně zapíchneme, doufám, že se vám videjko líbilo, nezapomeňte odebírat, hodnotit, komentovat a naviděnou u dalšího videa.